Úspěšný mladý hokejista Filip Krasanovský zamířil v minulém týdnu na Tachovskou radnici. Pozval ho sem přímo starosta města Jiří Struček. Důvod proto byl víc než pádný. Odchovanec Tachovského hokeje totiž v letošní sezóně získal se svým týmem HC Škoda Plzeň titul mistra juniorské extraligy. Já si myslím, že to je velká událost a může se stát velkým vzorem pro ostatní mládežníky, děti, ať už ve všech sportech, hlavně samozřejmě v hokeji na zimním stadionu v Tachově, aby někdy podobný úspěch někdo zopakoval. A samozřejmě budeme držet palce i Filipovi, aby ty úspěchy navazovali, aby jsme o něm slyšeli ještě hodně třeba i ve velké hokejové reprezentaci. 19-letý brankář přinesl na radnici ukázat jak zlatou medaili, tak mistrovský pohár. Zajímalo nás, jaké byly pocity bezprostředně po získání titulu. No pocity, to všechno proběhlo až druhý den. Ten den jsme tomu nikdo nevěřil, že jsme koukali na ty medaily a říkali, že to je zatím sen. No a až jsem druhý den stál, pojďal jsem na tu medaili, tak už jsem tomu začal věřit a Všechno to začalo až druhý den, no, s tou medailí a prostě jsem věděl, že jsem ten mistr a že už mi to nikdo neveme. Filip se hokej věnuje od svých čtyř let. Jak už zaznělo, první hokejové krůčky dělal v Tachově. Od šesté třídy je jeho domovským klubem Plzeň. Hokej dává opravdu vše. Za úspěchy je samozřejmě spoustu dřiny a odříkání. Je to tak, je to strašná. Někdy si jako říkám, že už to je dost, je furt nějaký zranění, bolest jako včera, prostě po prvním tréninku, jak jsme prostě slavili ten titul, tři týdny pauza, a včera první trénink, hrozně mi bolí nohy, včera jsem celý se jeden nadával, jaká to je bolest, ale přitom mi to chybělo přes ty, tři týdny nějaká ta bolest, nějaké to odříkání a vám to prostě chybí za tu pauzu, už jsem se na to zvyk a není to pro mě žádný problém. Na slavnostní přijetí mladého hokejistu doprovodila i jeho rodina, bez jejíž podpory by se mohl své sportovní kariéře věnovat jen stěží. Rodiče jsou na svého syna samozřejmě velmi pišní. Tak to je pravda, no, ale vydřel to vlastně sám. Pomáhali jsme mu, ale mamka ještě víc no, než já. Já možná finančně, ale Mamka ho prostě vodila od těch kručků. Aktuálně čeká Filipa pomyslná zkouška z dospělosti. V době našeho natáčení už měl za sebou písemnou část maturit, nyní ho čekají zkoušky ústní. Co se týče kariéry sportovní, ještě rok bude hrát za juniorku, co nějaký hokejový sen. Sen má každý zahrát si prostě tu NHL, ale Nejdřív musíme těma malýma kručkama, a teď je důležité se prosadit tady v Čechách a pak jít třeba do zahraničí, jako byly ostatní gome, jako Maren Mazanes, Kuba Jeřábek, jako kteří začali v Plzni a dál se do, do světa dostali jenom díky tomu, že hráli tady v Čechách. Slavnostního přijetí Filipa Krasanovského u starosty města se kromě rodiny zúčastnil také pětinásobný mistr světa František Kaberle, který je momentálně v agent. My jsme rádi, že je v naší agentuře a že že se nějakým způsobem podílíme a doufáme, že budeme podívat dál na, jeho vývoji a na jeho růstu. A, uh, jsme rádi, že, že vlastně dosáh s mužstvem takového úspěchu a uh, věříme, že, že, se dál bude zlepšovat a že, že dál bude krůček pod krůčku se zlepšovat a přes tou, uh, ten krůček z toho juniorského do toho dospělého že, že zvládne. Já jako zakládající člen hokejového klubu Tachov jsem ohromně pyšný na Filipa, protože je to opravdu první takový odchovanec, který dosáhl takhle velikého úspěchu, vyhrál extraligu juniorů a celý, celý klub HC tak je na něj ohromně pišný. já bych mu popřál hlavně, aby tomu věřil, čeho chce dosáhnout, aby na sobě neustále pracoval, protože co se týče jako jeho vzrůstu a jeho postavy, tak je ideální pro golmany, i v NHL, protože tam mají hlavně přednost vysocí golmani, což vidíme i v rámci reprezentací a věřím, že na podobí třeba Petra Mrázka, který v současné době je náš asi momentálně nejlepší golman a reprezentuje nás na mistrovství světa.